máme tady nový video. A někteří z vás mi psali, protože nevyšlo toho žádný video. Je to tím, že jsme se připravovali na tu největší show. Bude to to, že už nebudeme natáčet klasický video, co jsme natáčeli. Budeme natáčet to, co nás baví. A to, co nás baví, jsou průšvihy a průsery. Teď jsme se rozhodli točit je na YouTube. Nebudou to průšvihy, ale bude to show. Budeme dělat show v největším kraji, který v našem kraji, který tady bude. Proto na našem internetu videa budou vycházet. Videa budou vycházet trochu díl, ale za to budete vidět to největší a budem největší show, která tady bude na tomhle kanálu. A všechno bude jenom pravda. Pokud jste si mysleli, že už v poslední době prostě vůbec nic nevyšlo, žádný video, že vyšlo poslední demolice a pak jsme měli ten magnet fishing, aby jsme natočili jen to, abyste věděli, že žijem. Ale teďka to bude největší show, kterou uvidíte na našem kanále. Sice to bude trochu trvat dlouho, je to hodně promyšlený, ale už se na to připravujeme.